Tak Marfuško, ukaž mi ten domácí úkol. Tady to máme, Marfuška, přírodopis. Marfuško, ten herbář. To si snad nedělá legraci, nebo co? Co je účel? Domácí úkol. No, jaký domácí? Herbář. No, herbář. No, tak máš herbář. Jako, no, jinak, ano. No, herbář. Marfušo, ty jsi snad blbá, dej ten herbář, ne? No, dobře, no, tady máš herbář. Takže, No. co pak je to za kytku? No, já nevím, co to je za kytku. Poradíte mi někdo, jako jak to mám tam... Konvalinka, No, je to ještě napsaný, konvalinka. Dobytek jeden, z poslední novice, nováček, držuchu. No, co? Co je to za kytku? No, já nevím, nějaká banka. Konvalinka, 5. No. Co je to za kytku? Helonky. Hovno, vlaštovničník větší, 5. Co to má? Ty Davidku, máš napomenutí třídního učitele. Běž za dveře. No. Co to je za kytku? No, já nevím, nějaká... Jitrocel, 5. To máš jedna. Tohle. Nevím, Sedmikráska chudebka, jasně, máš 6 5. A dobře, udělal si domácí úkol. A co pak je? Tak je tohle. Pepíčku. Ukažte, pančelko, já na to nevidím. Díky. Co pak je tohle? No, nevím, kytka. Nějaká plesnivá, nezdá se vám? No. Malinko kapánek. Taky trošku plesnivá. Ty jsi to... Jak můžeš jíst tak nezdravá jídla? To snad ze mě to dělá legraci. Otevřít okno! No dělej, nedá se tady dechat. A to jako fakt? Nebo si děláte srandu? Buď stichaný. Nikdo se na nic na tebe neptal, tak neodpovídej. Poznámka. Pančelko, vy jste ale kráva. Už je 3 hodiny. Novák! K tabuli! A Marfušo, ty jsi ale blbá, ty to ani neřekneš do očí, ty jsi hnusná, už s tebou nekamarádi. Cože? Jsi dělal srandu, ne? No Nováková! Co to? I hned přestaňte! Jo, co ty mi budeš vzkazovat, učo blbá? No, A vy nemáte pětky? I hned do ředitele! Tak si běž. no, běž si ty, Co to děláte, vy